Nazdar lidi a zdravím vás u svého nového videa. Dneska si zahrajeme zase Doors a doufám, že se vám video bude líbit. Jenom ještě dejte like a odběr a my se teda jdeme zkusit dát nějakou hru. Dobrý, tady se... Hele, tak budeme hrát asi kolika? Asi budeme jenom jeden. Tak vypadá... Ne, dobrý, jsme ještě s někým. To je nice. OK. Jenom ještě jednou dejte like a odběr a vy, co na mě furt koukáte a neodbírejte, prosím dejte odběr, prosím. Mě by to strašně podpořilo a potěšilo. Co to bylo? Ha? Jo, dobrý. Jo, dobrý, už to je už. Kejbe nohama. Nice. Dobrý, nice, jdeme. Já vím, že už není Halloween, ale tak proč to ještě neskusit? Pojď. 01. Ne. OK. 03. Takže ten máme krásný. Já nevím, jak to mám nazvat. 005. 006. Měl bych to mít podle mě nějak zvuk v pořádku. Snad. Pozor, tady ho máme. 08. Pojď, kámo. 009. Teď si pamatujte 009, teď to, takže 0010. Choď někam jinam. 0010. Tak jo, 0011. 0012. Pozor, tady už je ta. 0013. 100. Co to bylo? Co to bylo? OK. Dobrá, tady je. Pojďme to ochutnat. Rock candy, co to znamená? 14. Nice, konečně. Rychle, dělej. Nice. Dobrý, máme zapalovač. To je v pohodě, takže jdeme dál. Tady mám penízky. Kde si ony. Jdeme do skříně. Rychle. Už to je. Jdeme. Já mám zapalovač. Nice. 0017. No by bylo fajn, kdybychom našli nějakou candle. Dobrý. Nice. Takže jdeme hledat. A tady je nice, ten dobrý. Nechci. Já chci. Dělej. Nice. You find out on the green. Nice. Very good. Já to mám v ruce, tak pojď. 20. Candle. Nice. To si vezmu já, abychom mohli vidět. Co to sebral? Já jsem smutný. Dobrá, vezmu tady. 10. 21. 22. Neotvíral to. 22 je správně, jasně. 23. OK, tak. Rychle, dělej. Dělej. Dle mě. Seš? Halo? Rychle do OK.
OK. Dneska to dáme aspoň k figuře. No. Jenom doporučuji, že nejlepší je podle mě tady candle, protože ta vydrží nejdýl. A nedoporučuji si kupovat ty věci na začátku, protože pak zjistíte, když třeba s někým hrajete, že pak prostě zemřete a je to. Takže hledáme teda další klíč. Já jsem si to nezapamatoval. Pokud budou další... Ne. Just... Nice. Ne, sakr. Nice. Ne. Kde jsi? Kde jsi? Nice, 26 bylo správně. Nice. Hele, dobrý, už se blížíme k Seekovi. 7. Já bych to nejedl. Už potom nebo jenom můžeš i zjebnout. OK. Jdeme dál. 29. Trošku se bojím, že to bude Seek. Doufám, že ne. Dobrý. Tak tady to není. Je to tamhle, nice. Odnej. Tady se to buglo. 30. Tam se trošku bojím. Hej. Nic. OK. Ok, tady nic. 32 a je tu Seek. Pojď kámo. Jdeme k Seekovi. Počkej, já chci něco zkusit, koukejte. Čumte, hele. Držte. Hele, koukejte, čumte, lidičky. Já jsem zmizel. To je nejlepší super schopnost. Ono jednou stalo to, že ten se nějak bavil s Rushem a že prej prostě přijel Rush a potom zabil Rush. No, 38, taky nice. Co je to otrava hrát sám, hlavně v té... Chápete, kde? Dobrá, snad to dohrajeme. OK, tady. Ještě jednou dejte like a odběr. Běž. 40. Kam jdeš? 41. Nice. Tady. Rychle. Skoj se. Vydrž. Dobrý. Skoro. Nice, C. 42. Co to bylo? 43, tak jsme na to sami. 44. Hej, kde je ten? 45. 46. 47. 47. A moje nejméně oblíbené dveře 48. Co? Ne, tady jsou 49. Ach jo. Tak jdeme na to. Pohledáme tady to, co ne. Jsou. Nic. Většinou to bývá hodně zlata.
Toto se mi vůbec nechce. A jdeme teda na to. Nemáme nic na vybranou. Dveře 50. Ach jo. OK. Dobrý, pokus to, že ne. Dobrý. Tamhle máme první. 4 tady nám už nám sešní druhá. Rychle ukončím, abych nemusel nějak. Někde jsem tě slyšel? Tady je jedna. Ježiši. Dobrý. Kde jsi tady? Tady už nic jiného podle mě není. Není? Ne. Dobrá, kde se ráje? Tam asi. Ježiši, kde je, kde? Dobrý, snad v pohodě. Ok. No. Mě jen zajímalo, co se pak stane, když zatočíte s tímhle. Vypadá to, že to nejde zatočit, což je zvláštní. Mělo by to jít. Dobrý, jde to nahoru. Kde se, tady, nice. 4. Ježiši. OK. Kde? Tam. Jo. Co to? Kam se rozlížíš? Teď už stačí jenom pro ten papír. Je asi čas nastražit naše past. Připravíme si budík. Jsme to, až bude co nejde. Sakra. Co je? Dobrý. Sakra. Dobrý. Ne. Mě nenajdeš. Ti garantuju rovnou. Je. Nice. Ne, sakra. Za to bude fungovat. Si zalazu někde semka. Dobrá, připravit tohle teď. Sakra, nezasypal se. Ne. Ach jo. Tak tohle by asi pro dnešní video bylo všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Dejte like a odběr a nashledanou.